Ahoj, přátelé a kamarádi. Tak zatímco Martin, co by správný gentleman, pomohl dívce v nesnázích, a to s dofoukáním její 650, já jsem natankoval benzín a můžeme vyrazit, užít si trošku československého podzimu. Sice vám vůni zetlého listí tohle video nesprostředkuje, ale pokochat oko s náma můžete. A ještě vám prozradím, že jsme zamířili přes Beskydy směrem na Slovensko, to abychom zkontrolovali, jestli ten slovenský podzim je stejně nádherný jako u nás. Tak tedy, pojďme na to. A ještě jen taková malá poznámka, pokud ve videu uslyšíte nějaké uhlání, tak vězte, že tentokrát máme sebou plně funkční interkomy, no a celou cestu jsme si povídali a obdivovali ty krásy kolem nás. Sice netuším, jak a proč se to stalo, jen jsem si tak pomyslel, co tyhle cesty uvidí, až nám napadne sníh.
Špatně zvolená cesta vnutila brášku. Vyjeď si tady, takový krpálek. Ono, natrénovací rozjezd do kopce na asfaltu je jedna věc. Ale přece jen, po těch velkých šikrách a trávě, to je trošku jiný level. Tak, zvládnu to. No a my můžeme pokračovat v další cestě. Tak a to už bude prozatím všechno. No a příště si dáme zase takový menší off-road. Potkáme cestou vlka a tak se prozatím rozloučíme s nádherným slovenským podzimem. No a vy se mějte krásně a příště zase na viděnou.